Já bych rád sdělil, že především považuji tuto krizi za selhání zahraniční politiky Evropské unie, tak jako tomu již bylo v minulosti například v oblasti bývalé Jugoslávie v 90. letech, kde některé státy Evropského společenství aktivně přispěly k rozdmíchání toho konfliktu. Stejně tak jako zahraniční politika Evropské unie selhala při takzvaném arabském jaru, kdy podporovala ty islamistické síly, které se dnes projevují velmi radikálním přístupem k řešení vnitropolitických otázek. To samé na Ukrajině jsme se my aktivně podíleli na přípravě takzvaného východního partnerství, dokonce za českého předsednictví. Nakonec se tohoto projektu zmocnili ty síly v Evropské unii, které se snažily změnit celé východní partnerství pouze na ekonomický projekt, který měl za cíl otevřít obchodní trh Ukrajiny pro vývoz Evropské unie a tím posílit vnitřní kapitálové trhy Evropské unie. Dokud prezident Janukovič byl ochoten plnit úlohu toho, který otevírá ukrajinský trh evropskému vývozu, tak jsme ho považovali za svého přítele bez ohledu na to, zda on vládl demokraticky nebo jaký názor na to měli občané Ukrajiny. Já bych tady možná připomenul větu Franklin Delano Roosevelta, který řekl na adresu generála Somozy, nikaragujského diktátora, větu: Somoza may be a son of a bitch, but he's our son of a bitch. A dokud Janukovič hrál roli jakéhosi přítele nebo spolutvůrce východního partnerství, tak Evropská unie ho považovala za svého partnera. Pokud minulý týden někteří evropští politici připravovali ještě s Janukovičem tu dohodu, která potom spadla pod stůl, tak přeci nemohli předpokládat, že pokud demonstraté čelí takovému tlaku od vlastních ozbrojených sil ukrajinských, tak nebudou ochotni dále podporovat jakoukoliv dohodu s tím stávajícím vedením Ukrajiny. Důsledkem všeho je, že ukrajinská politika v tuto chvíli hnědne takovým tempem, které jsme si určitě nedokázali před ještě měsícem představit. Důsledkem toho může být i rozpad Ukrajiny jako státního celku a velká bezpečnostní rizika pro nejenom Českou republiku, ale všechny státy Evropské unie. Hrozí trend, jak už o tom mluvil kolega Bublan, velké emigrace z Ukrajiny, na kterou určitě Evropská unie musí být připravena, především ty státy, které jsou bezprostředně na východní hranici Evropské unie. V tuto chvíli jediné řešení, které nabízí, je řešení pana Okamury, který říká, že budeme Ukrajince zavírat do koncentračních táborů, ale to přeci není cesta, my se musíme připravit velmi adekvátně a já jsem rád, že ministerstvo vnitra tímto směrem jedná. My jsme vytvořili na východní hranici Evropské unie nový sud s prachem, který může kdykoliv vybouchnout. A já myslím, že ta řešení musí být tři. Za prvé okamžitě začít jednat s Ruskou federací o nějaké bezpečnostní architektuře, která umožní, aby se ta krize nepřeměnila v ozbrojený konflikt velmi blízko hranic Evropské unie. Potom nabídnout Ukrajině adekvátní ekonomickou podporu, ne ve formě východního partnerství, které bylo velmi nevyvážené ve prospěch politických nástrojů a ne ekonomické spolupráce, ale takovou dohodu, která umožní pracovat Ukrajincům v Evropské unii za adekvátních podmínek a také nabídnout nějakou formu ekonomické podpory rozvoje Ukrajiny, tak jak jsme my tomu byli svědkem v České republice například v 90. letech. A pak také samozřejmě musíme garantovat to, že se budou konat volby v květnovém termínu za mimořádně velkého dohledu mezinárodního společenství, tak aby byly opravdu demokratické a transparentní. Děkuji. A nyní prostě pro vaše dotazy ČTK. Dobrý den, se to pana Pochru, jestli jsem tomu teda dobře rozuměl, jste říkal, že evropská zahraniční politika selhala při arabském jaru, když podporovala ty radikální síly, měla tedy zůstat a podporovat ty diktátory, to je jedna věc. A druhá, jestli považujete to tady primárně, tu krizi na Ukrajině, za selhání evropské zahraniční politiky, nebo, jak říkala paní Váhalová, je to primárně zodpovědnost ukrajinské vlády. A potom jednu otázku pro všechny, jestli souhlasíte s tím, že by měl Viktor Janukovič stanout před Mezinárodním trestním soudem. Děkuju. Co se týká
odpovědnosti za tuto krizi, tak samozřejmě tu odpovědnost nese hlavně ukrajinská vláda, ukrajinské bezpečnostní složky, které rozpoutaly celou tu dohodu. Já jenom říkám to, že Evropská unie přispěla k eskalaci toho problému vyjednáváním o nepříliš výhodné smlouvě asociační s Ukrajinou a ta se potom přelila do vnitřních problémů Ukrajiny. Oni byli kumulovány už od oranžové revoluce před 10 lety, nicméně já si myslím, že Evropská unie měla přistoupit k tomu řešení jinak. A co se týká haagského procesu, tak já nejsem odborník na mezinárodní právo, ale domnívám se, že v tuto chvíli o tom musí rozhodnout především ukrajinské vnitřní orgány.